To nemůžeš si zvyknout, tělo si nemůže zvyknout. Máš určitý příjem výdej v rovnice. Máš tady příjem menší, tak vždycky jim zruší. Můžeš se ztrácit. Dejte si všichni ruku a vlastně jeden tady toto bije, tady touto středovou částí té hrany, jo, a tím se vlastně bije na části těla, které si vyzkoušíme, jo, tady toto je nácvik. Nebije se pěstí, protože jste schopni si tu pěst zranit, jo, spousta lidí neumí udeřit, jo, tady tím je to účinné a vlastně, protože je to taková malá plocha, tak jste schopni zlomit kost. Bije se jednak způsobem z vrchu dolů, anebo potom se bije vlastně tady tím způsobem, co my pojedeme taky na krk, tady na ohryzek, jo, a vlastně na ty citlivé části, na žebra a na ledviny. Vždycky se bije tady tou části, nikdy není dlaň nahoře, až nikdy vlastně to není nějak jinak než tak, vždycky vlastně bijete jenom tady tou částí, jo. Matěj, pojď. Na co to máme? Drží vás člověk a my vlastně pojedete nejdřív, pak pojedeme pomalinku. Takže abyste měli tu správnou techniku, tak pojedeme vlastně jenom vlastně zbíjení a vlastně bijete tady prvně do toho zápěstí. Jo? Tady vlastně bijete na tu ruku a lámete tady tu kost. Jedeme to pomalu, protože to není úplně to, ale citlivé to je. Jo? Další, kam se to dává, tak je biceps. Jo? Takže bijete vlastně na ten biceps a zase začínáte chytne vás a vidíte, že to je opravdu krátký pohyb a je to účinné a vlastně fungujete na ten biceps. Další je, když vás ten člověk drží tady, tak vy vlastně pracujete jenom tady tím a pracujete tady na ten krk, jo, tady na ten krk. Nebo fungujete, zase vás drží a pracujete tady vlastně na ty žebra. Jo? Potom pokračují, navazují další techniky, ale tady toto už je schopné narušit vlastně žebra, tady nemá nikdo svaly, tady jsou prostě jenom kůže a žebra. Jo? Takže bijete sem a dívejte, jak ta ruka je, není nějak, že bych mu vytáčil. Tak biceps, jo. A na té bradě. Je to zhola likvidační technika, jo? Takže vy vlastně potřebujete člověka zlikvidovat a je to věc, kterou se nemusíme úplně extra učit a která vlastně vychází z pohybu, ale jsou tam věci, které musíme nebo měli bychom dodržet, aby ta technika byla účinná. První z těch věcí je, že nikdy tu ruku nesmíme nabíjet, nebo neměli bychom nabíjet. Jo, vždycky vlastně to vychází, tady jsme v nějakém pohybu tady a tady pracujete vlastně tady tím, tou částí, pracujete na bradě, jo? To znamená, zapracujete na bradě a tady ty prsty jdou do očí. To je základ té techniky, jo? Tady jdete bum a tady jdete vlastně do očí. Pracujeme na 15 cm. Není to, že budu fungovat odsaď a tady někde fungovat, ale vy vlastně je to technika, která se používá na boj zblízka. To znamená, někde jsme, někdo vás chytne, vy vlastně si dáte ruky do krytu a tady z toho pracujete na tom člověku. To je první varianta, účinná varianta. Čím to můžete doprovodit, anebo si tu práci ulehčit, přesně tak, jedko vlastně na ty koule a ten člověk už vám naběhne přímo na tu techniku. Jo, a tady je ta likvidace jednak tady na tu bradu, na to z boxu, když trefíte na bradu, mozeček vytne vás, jo, KO, a tady vlastně vypracujete, a to je i technika, která vás je schopna zabít. A když to doprovodíte, že tady vrijete ty prsty do těch očí, tak prostě ten člověk padne. Jo, víte, Tak jako to. Jo, jo. Tady jsme vlastně
Jak jsem přišel mimo očí, ale ty jsi šla pěkně na očí, takže jak ty to uděláš? Jak dáš vlastně tady ten šok a tady do těch očí, tak to člověka zlomíš dolů. No, ale šla z dolů. Ale jde o to, aby to nedělala. Z nějakým takovým nabíjení. A dějte se, využíval biomechaniku, to znamená pohyb těla, klouby a tady ty věci, které jsou fyzikální. Takže tady měl techniku, že tady vlastně překřižoval tady jednu ruku a tady šel ze spoda. Vlastně dívejte se, kam toho člověka dostanete dolů. Jo, děláme to pomalu, cvičíme pomalu, protože je to taky docela brutální, že vy vlastně tady stahujete, tady přecházíte, zamykáte tu ruku a zároveň vám jde druhá natažená ruka na loket a hýbete celým tělem, jo? Jakmile hýbete celým tělem, tak toho člověka dostáváte k zemi. Já cítím rozrušení v ruce, je tam takové pnutí, jo? Hlupe to, ale jedeme pomalinku, když byste to opravdu jeli v rychlosti, tak toho člověka rozbijete. A my si to budeme zkoušet pomalu, takže tady zavřete a zároveň natahujete ruku a zároveň se hýbete vlastně celým tělem a dívejte, dostáváte vlastně toho člověka tady do tlaku, jo? A potom pokračujete nějakým způsobem dál. Jo, tam se dostaneš do té opaky tím, že vlastně ze spoda a hýbeš celým tělem. Odvadí, jo, tady tím způsobem. Takže mě tak chytí. Tak. Takhle? Tak, jo, dívejte, a ten člověk vás vlastně, je to odvaděcí technika, bere vás tady z boku a zase. Dějte, tady máme problém, takže tady se pověsíte na ruku, ale zároveň buď jdete tady na výstroj oblečení, nebo pokud je to holka vlastně má vlasy, tak jdete tady na vlasy, jo? Ale my nemáme vlasy, takže my půjdeme tady, než vlastně úplně zakloní, berete tady a vlastně zase dějte se tou. No to jsme už jeli, že? A došlapnete na žebra nebo kopnete do hlavy, jo? Takže ještě jednou, ona vás tady bere, a vy vlastně tady hned reagujete a tady vlastně toho člověka stahujete pěkně dolů, dostáváte a buď doklekáváte, nebo jdete do hlavy. Jo, pojď do kože, kdo by tu barča. Dostáváte si za něho a nasazujete Nelsona a zase jsem zpátky, propuštím, přecházím, nasazuju. Specifika, které to cvičení má, neodkláním se od něho, ale jsem na něm pořád nalepený, jo? To znamená, dívejte se, pořád jsem na něm nalepený, procházím co nejtěsněji a tady poctivě zavírám ty ruce. Nedělejte to jenom, že je tam přiložíte, jo? Tam opravdu musí být tady vlastně toto a tady musíte poctivě ty ruce zavřít, abyste toho člověka do toho neozona dostali, jo? Pojď Miro, ať to vidí Maťa. No jo, no. Čus. Dá na pomaličku pojď z toho. No jo, no, super. Romuš, jak jdeš? Super. Tak to je dobře. Pěkně relaxuj. Jo, až budeš tý, tak pomaličku se vysoutej. Tak, Maruško, přes pakrát na Moučovi.
Jak to bylo? Jo, a třeba? Jo, jo, jasně. Paťo, dobrý? Jo, dobrý. Pál, dýchaj si. Jak se cítíš? Jo, dobrý. Jako hned. Dýchaj pěkně. Ruce, jo? Takže domov dělej. Tak. Zvedni, jo, přijíká, a moje práce, jo, já si stanu, jo, kolem něho, tady tím způsobem, udělám si třeba dvě, tři kola. Ne, to, pana, ne, jedu tím stylem, vykloním úder, jo, vykloním úder, můžu jet i tady tím stylem, jo, tady toto. Takže vy to vlastně střídáte, jo? Jedete třeba z jedné ruky, jo? Nebo jedete z jedné ruky, jo? Takhle si hrajte. Zavřete ho, toho člověka, aby neměl moc prostoru, zavřu ho, tady si dáte hlavu, hlavu vaši bokem, přiložíte a vlastně jemně zamknete, jo, aby tam nebylo místo takové. Ano, pořádně mě ten zavřel. Ano, jo, to je jiná lída. To bylo hezké. Pěkně, to je ono. Dobrý.